Jestli lze o někom bez nadsázky říci, že se stal už za života klasikem, pak je to bezesporu Jiří Suchý. Herec, režisér, zpěvák, textař, výtvarník, básník, prozaik a dramatik v jedné osobě oslaví 1. října neuvěřitelné 86. narozeniny. Vlastivědné muzeum v Olomouci při této příležitosti připravilo komorní výstavu jeho výtvarných prací a sbírek. Navazuje na velký projekt jeho osmdesátinám. Původně byla výstava plánovaná k loňským 85. narozeninám této renesanční osobnosti. Kvůli zdravotním problémům oslavence ji ale muzeum může realizovat až nyní. Proto nese název Jiří Suchý 85+. No tak mlád už nejsem, já jsem přišel na to, že mládí zvolna odchází, tak pozor, tak už se připravuju na ten střední věk. Když jsem začal dělat divadlo Semafor, tak jsem říkal, v 60 skončím. A ještě já to dal do novin, tuhleto, takže se to vše, a od 60 let už se mě to vrací, říkají lidi, tak jak to je s tím skončením, už jsem 25 let v přetáh a končit nehodlám ještě. Výstava mapuje Suchého uměleckou tvorbu za posledních 6 let. V Handkeho sále jsou vystaveny 30 převážně litografií, plakáty z představení a programy her. Návštěvníci si mohou prohlédnout průřez sbírka Jiřího Suchého, který je vášnivým sběratelem například přilep, fotografií, svatých obrázků či gramodesek. Jiří Suchý je taková osobnost, že udělat mu výstavu a udělat mu výstavu jeho tvorbě si myslím, že je skoro až povinnost. A protože Praha se tomu tak nevěnuje, tak si myslím, že na té Moravě, kde už má i čestný doktorát a kde rád jezdí, tak tady si myslím, že je rád, že tu výstavu má. Olomouc pro mě znamená místo, kde jsem, jak jsem před chvílí tady dokonce prohlásil i veřejně, kde se mi nestalo nikdy nic nepříjemného a kde jsem pokaždý měl velice krásné zážitky a proto se sem rád vracím. Pan Suchý je takové libero fotbalovou mluvou, protože on je univerzální hráč. On hraje na všechno, ale hlavně hraje na všech polích umění. Takže on je jak spisovatel, tak sběratel, tak grafik, tak zpěvák, prostě tak textař. On umí všechno, takže pro nás je to univerzální voják, který mezi nás zavítal a věřím, že ta výstava bude mít taky takový univerzální charakter. S Jiřím Suchým přijela na vernisáž spojenou s narozeninovým koncertem jeho věrná umělecká souputnice Jitka Molavcová. Do Olomouce se spolu vrátí ještě 5. listopadu. Své příznivce potěší představením v Moravském divadle. Za 2 roky budu 50 let v divadle Semafor vedle pana Jiřího Suchého a kráčíme spolu po té cestě, věrně kráčíme po té cestě hudby, humoru a poezie. Výstava Jiří Suchý 85+ potrvá v Handkeho sále Vlastivědného muzea do 12. listopadu.